Takže ahoj, já jsem Dominik, já vás vítám u nového videa. No a dneska se tady podíváme na minihru, která nese název Murder Mystery. OK, a máme tu první mapu, která nám startuje za 10 vteřin, akorát mě napadlo, že bych vám to ještě třeba mohl vysvětlit, jak to funguje. Funguje to vlastně na princip, že je tady jeden murder a jeden detektiv. Akorát teď jsem zapnul mod double, takže jsou tady dva murdři a dva detektivové. A zbytek je inocenti, takže tady v tom případě 21, v normálním případě je 15. A úkol murdra je vlastně jeho mečem pozabíjet všechny inocenty a všechny murdry. A všechny detektivy. Takže dva nebo jednoho. A úkol inocentu a detektivu lomeno detektiva je úkol zabít toho vraha vlastně. Jsem to zase sebral. Já doufám teda jako, že jste to z mýho vysvětlení pochopili, protože já umím vysvětlovat. No, chápeme se. Neměl on nahoru meč, ten co teď utíká. No to je jedno, každopádně tady v té mapě jsou ještě takovýhle minihry. A tuhle co třeba nechápu. Tu si chci vyzkoušet a pochopit jí. Kolik to stojí jeden gold, OK. Tak si chvilku počkáme. Jo. Přesně takhle ji nechápu. Jo. Tady je mrtvý. A ty jsi vrah. Jo, má lopatku. A pěkně se to seká. Luk je nahoře nad náma. OK. A vyhráli jsme, nice. OK, startuje nám druhá hra dnešního videa. A opět hrajeme double. Příští hru si zahrajeme jenom s jedním murderem a s jedním innocentem, s jedním detektivem. Ano, a ta hra bude právě teď. Tak jo, máme tady třetí mapu. A na téhle mapě se mi líbí tohle. Green screen. Tyjo, ty kamery. Že budem kameraman, počkej. Tak nebudem. Už mě to nebaví. Jdem radši sbírat goldy. Dobře, tak prej nejdem. Tak je, máme tu další hru. Opět s jedním murdrem a s jedním detektivem. Ty, my máme hrozně vysoký šance na detektiva a furt jsme nebyli. Nechápu, jak to mají udělaný. Jakože, když vám to ukazuje ty procenta, tak že nejste to, co byste měli být. Třeba když máte, mně se jednou stalo, že jsem měl třeba 50% na murdra a byl jsem innocent. Ej, super. Daj se rozbíraj. Zkusíme. Co se stalo? Na. Stalo se vlastně. OK, je hodně blízko ten luk. On je někde tady. Jo, OK, a právě máme murdra, takže luk. Kde je droplay? Yes. Kde je droplay? Ty jde tady droplý a já ho nevidím, nebo? Halo, kde byl ten? Počkej, kde byl ten? Mě to ukazovalo, že tady. Že, halo?
OK, to bylo hodně divný. OK, jak můžete vidět, tak vpravo ve scoreboardu můžete vidět, že hrajeme Infection. To je vlastně zase něco jiného než klasický Murder. V tomto jde vlastně o to, že jedna alfa, která má za úkol nakazit všechny ostatní. A potom vlastně ty nakažený mají kazit dál ty přeživší. Najdu, zkusím trefit. Tak, pojď sem. Ty přeživší, takže nás. Nebyl. A když zabijeme alfu, což vlastně teď nikdo neví, kdo je alfa. Pustíme tam na toho. No. Teď vlastně vůbec nikdo neví, kdo je alfa. Ale když ji zabijeme, tak vlastně se ty infection přestanou spawnovat, ano. No a teď vlastně, když hrajeme za ty infection, tak si nepřejeme, aby se oni sejmuli jako vážně. Jo, aha, tady byly tři. No tak si vlastně nepřejeme to, aby nám tu alfu zabili, protože jinak si přestane respawnovat a umřeme a už se nerespawneme prostě. To pro nás znamená game over. Tamhle jsou. OK. Halo, už zas. OK. Těch je tam hrozně moc, ne? V kolik tam jsou? Ve 4-5? Myslím, že jsem jich tam viděl. No za mě jsem jich tam viděl určitě minimálně 4, tamhle jsou. Musíme klíčkovat, oni netrefili. Halo, tak ty mají jinak dobrou mušku asi. Ty krása, no tak tam bych chtěl naběhnout aspoň v 5, aby jsme dali. Protože nemají šanci vlastně sestřelit všech 5 na jednou. Teda záleží, jestli jich tam těch 5 není. Je takhle nás i dohromady 5, no. Kde byli tady? Tady. Ne, já jsem, nezabil jsem ani jednoho. Ne. Sákra. Já jsem tady jako blbě uhnul, no. A potom jsem mi tady jako chtěl překvapit ještě zprava, ale to mi úplně nevyšlo. Alfa diet, aje. No a to vlastně teď znamená, že my už se nemůžeme respawnovat. Takže vlastně, jo. Když nás zabijou, tak už neuživneme. Já teď nevím. Hej, můžete mě někdo říct, jak mě mohli trefit jako to vrškem nebo kudy? To jsou asi hodně dobrý snipeři, že? OK, nechápu. Jako, já jsem tam trošku byl vidět, ale... No, nevím, no. Okay, startuje nám poslední hra dnešního videa. A uvidíme, zda aspoň jednu hru vyhrajeme za Survivory. Proč ty tady? Ty nic, ty taky nic? Ne. Tady to úplně není špatný stát. Ne, není. Vlastně, když potkáte alfu, tak tam může mít taky luk, ale nemůže ho natáhnout. Tam jsou díry, nebo se mi to zdá? Ne, jsou tam díry. A vlastně když ten luk má v ruce, tak nic nepoznáte, vypadá úplně stejně jako my. Takže by se dalo říct, že je zamaskovaná. Na ty tady jsi. Na koho ty tady jsi? Aha. Nazdar kluci. Tady je za rohem jeden.
Ne. Ne, já jsem to nestihnul. Aha. No tak nic, no. Ne. Jo, tak tady ještě jednou. Ty krása, tak to je ono. No, jdeme to zkusit znova. Snad teď budeme víc větší štěstí než předtím. Ok, už jsme zase tady. Furt tam kempí, ne? Jo, to byl náš. Ok. Kde jsou ty Tamhle jsou dva. Já prostě zkusím takhle vyběhnout nahoru. Co, odkuď? Odkuď? Aha, tady odkuď. No, jsou poslední dva. Po těch víme, kde jsou, takže já tam zase doběhnu. A tak ani nebude potřeba. Už jsme vyhráli. No každopádně, já si myslím, že pro toto video by to asi stačilo. Já doufám, že se vám líbilo, určitě zanechte like a odběr. A napište mi když tak do komentářů, co byste chtěli jako další minihru. A já se s váma u ní příště uvidím, takže zatím ahoj.